největší problém. Že nemá ženskou. Pan doktor Karel, lítí se, není fér, aby toho Denise na tebe tolik nakladala. Podle mě to přehání. Jenom měla by si odjet. Tohle je fakt nebezpečný. Já nepotřebuju žádnou dohazovačku. Kdybys neblbnul na tom svém parku, neodskáče to celá rodina. Ty mě sleduješ? Klidu, o nic nejde. Ale klid, chlapi.